Zdravím vás u dalšího dílu, tentokrát již 130. mého pořadu, dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o sněmovní vyšetřovací komisi ke střelbě na Filozofické fakultě, o vzniku nové frakce v Evropském parlamentu, představím ministra průmyslu Josefa Sikelu a jeho sliby, samozřejmě vám představím novinky pro spotřebitele, které nastupují od 1. července letošního roku. No a na závěr to budou klasické rubriky Dvojí metr, a zajímavé komentáře ze sociálních sítí, kde se budu věnovat dvěma evropským tématům. Jdeme na to. A než se do toho pustím, tak dvě informace. Od příště vám představím nominace na řád dvojího metru. Postupně vám je tady budu ukazovat, to, co jsem nazbíral za několik posledních měsíců a co jste mi vy poslali jako svoje typy. Ta druhá informace se týká toho podcastu Spotify dvojí metr, kde už je nahráno 100 dílů. Takže takhle se postupně dvojí metr rozšiřuje. Tak a teďka jdeme na ty aktuality. První. Poslanská sněmovna konečně po půl roce schválila vyšetřovací sněmovní komisi ke střelbě na filozofické fakultě. To je tady tenhle ten článek. Nečekaný ústupek, ano, prosadilo vyšetřovací komisi ke střelbě na fakultě. Tak já jsem rád, že konečně koaliční poslanci pochopili, že to je docela smysluplné a užitečné. My tady jsme zažili největší tragédii za posledních x desítek let, 14 mrtvých jenom na té fakultě, dohromady 17. A koaliční poslanci se bránili tomu, aby tady vznikla vyšetřovací komise, která tady vznikla kde k čemu v minulosti minulém volební období například k té nehodě na řece Bečvě, kde uhynuly ryby. Takže u ryb ano, ale u, u mrtvých a největší tragédie, tam se s tím, tam se tomu bránili. Takže jsem rád, že nakonec došlo k té změně. Komise bude mít 10 členů, po dvou tam bude mít ano, stan ODS, zbytek bude mít jednoho člena. Takže to přesně vychází. Moc nevím, jak ty počty vznikly, protože neodpovídají velikosti. My máme dvakrát víc než stan nebo ODS, ale máme stejný počet členů. No a pak jednoho člena budou mít Piráti, kteří mají 18 krát méně poslanců než my, ale zaplať pámbu za to, že, že to vůbec vzniklo. Za nás tam bude Helena Válková jako právnička a kolega Mašek, který je expert přes bezpečnost. Tak, takže to je První takováhle informace. Ta druhá, že ono vlastně to má, celá ta kauza má vývoj. V minulém týdnu vyšlo najevo, že policie lhala, kdy ještě na začátku týdne uváděli, že vyslaná hlídka policistů se na fakultě ptala, zda by si mohla přehrát kamerový záznam. Nicméně e, uniklé policejní dokumenty ukazují, že to není pravda. Policisté o kamerové záznamy po příchodu nežádali. Takže je otázka, jestli takovýchto různých rozporů tam není více. E, proto možná, to byl třeba poslední kapka, asi pro některé koaliční poslance, kteří řekli, že proto budou hlasovat, takhle to čtu já. A v té chvíli by asi pro koaliční strany nebylo dobré, kdyby se urvali jednotliví poslanci, kteří by hlasovali pro vznik vyšetřovací komise a ten zbytek těch jejich klubů ne. Jo, takže to asi byla poslední kapka. Tady, tady máte článek z novinek. Každopádně u takto zásadní věci, aby byly tyhle ty nejasnosti, to si myslím, že je v zájmu všech. Aby se, to, aby se, to, vyšetřilo. Už mimochodem i s výhledem do budoucna, aby se vědělo, kde, co, jak má policie změnit při podobných událostech. Tak, druhá věc, taková aktuální změny správních poplatků od 1. července. Potom v té rubrice ochrany spotřebitele budu mít ještě další změny od 1. července, ty se týkají přímo jakoby spotřebitelů. Tohle se týká obecně, řekněme, lidí, daní a, a, tak dále, takže jsem to tam ani nezařadil. Spíš je to taková aktuální politická situace. Protože když se na to podíváte, tady to máte, garáž e, s e, nejvíce třemi stáními z, ze stávajícího poplatku 1000 korun 5000, to je pětkrát tolik, studna z 300 korun 10 tisíc, to je 30 krát tolik, domovní čistička odpadní vod z 300 korun 10 000, prodloužení platnosti stavebního povolení z 1000 na 2000. Potom, když jsem se podíval na výběr dalších změn, tak vydání rozhodnutí o umístění stavby a o změně vlivu stavby na území a ostatních staveb, staz, staveb sazba 10 000 korun, uzavření veřejnoprávní smlouvy nahrazující rozhodnutí o umístění stavby a o změně vlivu stavby na území u ostatních staveb stav, stav, sazba 5 000 korun a tak dále. Nejdřív, jste viděli, nejdřív tady vedle mě byla tabulka, teďka tady vidíte i ten text. Zajímavostí je, že podle mluvčí Ministerstva pro místní rozvoj platí, že pokud by se nové členění staveb do čtyř kategorií, což jakoby závorka, cílem má být zjednodušení byrokratického procesu, to mě moc jako nepřijde, ale OK. Takže kdyby se ukázalo, že v praxi to je problematické, není vyloučeno, že by třeba pro studny mohla být zavedena kategorie s výrazně nižší sazbou. Takže vypadá to tak, jako že vládní subjekty a úředníci experimentují s lidmi. Tak, takže tolik změny a výrazné zdražení. Jo, jenom to, že se to nemenuje dáně, neznamená, že to vlastně není jakoby dáň. Jo? Prostě jakýkoliv poplatek, který my platíme státu, ať se jmenuje jakkoliv, tak je nějaká povinnost. A takhle se na to musíme dívat. Jo? Něco se jmenuje dáň, něco je poplatek, správní poplatek, dálniční známka, koncesionářské poplatky a tak dále. A tak dále. Tak. Teď aktuální informace, která vyšla v neděli, vznik nové frakce v Evropském parlamentu, kterou ohlásil Andrej Babiš, Viktor Orbán a Herbert Kik, to znamená ano, za Českou republiku, Fides za Maďarsko a FPÖ, za Svobodní, za Rakousko. Patrioti pro Evropu. Takhle by se to mělo jmenovat. Tady vidíte jeden z mnoha článků. Vylezlo to v neděli. No a samozřejmě, podle očekávání, okamžitě to vzbudilo nenávistné reakce. Jo? Takže my, kdybychom zůstali v řeňu, tak nám politici a novináři vyčítali, že to naše zaměření je jiné než liberální Renu. Když tam odsud jsme odešli, tak jsme dostali vynadáno, že jsme odešli. Když chceme něco založit, aby jsme tam jako nepoletovali někde ve váku, tak je to taky špatně. Takže vždycky je to špatně. Nerozumím tomu, proč má někdo tendenci nám radit a říkat, co máme dělat, a ať si každý subjekt rozhodne, v jaké chce být frakci a jakým způsobem pojede podle nějaké strategie. Nerozumím tomu, proč vždycky se snaží útočit na ano a vlastně jakýkoliv vývoj v tom evropském parlamentu těch našich euro, sedmi europoslanců tak je kritizován. Tak, no a tady jsem vybral takový takové pikantní reakce na, na, vznik této nové frakce. Takže Aleksandr Vondra, Babišova svatba patriotů ve Vídni. Jo, zapomněl jsem říct, že to bylo prezentováno na tiskové konferenci, která se konala ve Vídni. Tak, už schází jen Putin jako svědek, Rusko pro tebe všecko, říká nebo píše Aleksandr Vondra. Tady u toho se mám tady do toho print screenu vedle mě dal i ty reakce, že tam mě, ty mě přišly vtipné. Luboš Jindřich Košan. Aleksandr Vondra už se definitivně zbláznil. Ten vidí Putina úplně všude. Třeba i doma v ledničce. No a tam mu někdo odpovídá. Roman Duchoň. Podle toho, jak vypadá, už ho i sežral. Míněno Putina. Tak, Jan Bartušek z KDU. Hnutí ano se dobrovolně vzdalo jakékoliv možnosti prosadit v Evropské unii cokoliv pozitivního pro Českou republiku a naše lidi. Jejich europoslanci budou jen pobírat královský plat, a lacině kritizovat vše, co z Evropské unie přijde a Putin se v Moskvě směje. Mě teda fascinuje ta péče, péče politiků z KDU, z ODS, o tom, že my jsme se dobrovolně vzdali jakéhokoliv možnosti prosadit v Evropské unii cokoliv pozitivního. Nevím, jak na to přišli. To, jako máme zůstat v těch zaběhaných frakcích, i přesto, že se lišíme v tom směřování. Kdyby jsme tam zůstali, tak nám zase vynadají. Vy jste tam proto, abyste sbírali ty funkce, předseda výboru, místo předseda parlamentu a tak dále. Ale jste tam i přesto, že se úplně výrazně lišíte v tom, jak byste si tu Evropu představili. Když tam odsud odejdeme, tak se dobrovolně vzdáme jakékoliv možnosti prosadit v Evropské unii cokoliv pozitivního pro Českou republiku a Honza Bartošek má péči o to, že my se dobrovolně vzdáme vlastně toho vlivu a té moci. Tady klasika, Fórum 24 proti migrantům, Green Dealu a Ukrajincům. Andrej Babiš převzal agendu Dezolátu. Tak to by nemohlo chybět. Byl tam přijat vlastenecký manifest, který mám tady pro vás. Zase bude tady k dispozici pod videem a vidíte ho vedle mě. Vlastenecký manifest pro evropskou budoucnost. A tam se popisuje vlastně o co jde. Já bych to nazval jako návrat ke kořenům. Volby do Evropského parlamentu v černu mě, proto měly generační existenční význam. Dělící čára politiku dnes již nevede mezi konzervativci a liberály nebo mezi pravicí a levicí, ale mezi federalisty, kteří hlásají novou Evropu, a vlastenci a suverenisty, kteří bojují za zachování a posílení Evropy národů, která je nám milá. No a teďka tady je vlastně takové odrážky. Věříme v Evropu silných, hrdých, nezávislých národů, které jsou svobodné v rozhodování žít a navzájem spolupracovat. Ne o tu spolupráci, ale ne o to, aby to bylo všude stejné. To je to, o co se snaží Evropská unie. S jednocenou prostřednictvím institucí, s legitimitou zakořeněnou v národech pověřených a odpovědných lidem Evropy. To je to, že ten Brusel se neustále oddaluje a ty instituce, tam je ten demokratický deficit v této věci. Jsou tam nikým nevolení úředníci oddanou míru a dialogu, přičemž je připravená a se bránit proti jakékoliv hrozbě, která chránil a oslavuje svou evropskou identitu, tradici, zvyky, plody svého řecko-římského a židovsko-křesťanského dědictví a tak dále, a tak dále. Celý ten manifest tady je k dispozici, nebudu zdržovat. Kdyby to ti ostatní přečetli, tam by možná tak hloupě nereagovali. Tak, Další aktualita, první kolo parlamentních voleb ve Francii. Podle Exit Exitpolu zvítězila, jak oni uvádějí, krajně pravicová nebo pravicový národní eh, združení Marielle Pen před krajně levicovou, ale to krajně levicovou už tam neuvádějí, koalicí Nová lidová fronta. Centristický blok prezidenta Macrona skončil až na třetím místě. Když se podíváte na ten. Levicový blok, který ku podivu, když je někdo proti Lepenové, tak je psáno všude v textech. Vidíte, že to je jenom krajní pravice a levice. Ale by to bylo fér, když už se dávají ty nápadky krajní pravice, krajní levice. Protože se podívejte, kdo v tom levicovém bloku Nová lidová fronta je. Tak tam se združili socialisté, komunisté, zelení, strana nepodrobená, Francie a další menší uskupení. Takže to je zajímavé. Jo? Takže u nás dostává Kateřina konečná nálepku Stačilo, jakože komunisté zároveň. Tady jsou komunisté v levicovém bloku, ale je to levice. Není to krajní levice, nejsou to komunisti. Jo, vidíte, vlastně i tady tímhle s tím prostupuje ten dvojí metr, protože se to hodí, protože to je protipol uh, Lepen, tak. Um, tak se vlastně zapře, že jsou tam komunisti, tudíž je to krajní levice. Takže už jenom v tomhle popisu je to šílené. Uvidíme, jak dopadne druhé kolo. Tam předpokládám, že se zase všichni dohromady jako stmelí proti, proti Lepenové, proti Národnímu združení. Takže otázka, otázka, jak to dopadne a jestli to vítězství oni potvrdí i v tom druhém kole. Tak, poslední věc, taková vlastně aktualita, protože jeden z kandidátů na eurokomisaře je Josef Sikela. Pravděpodobně to bude on, zvlášť pokud teda budeme chtít energetiku, tož doufám, že se na tom všichni shodneme jako kompetenci, tak je on mnohem lepší varianta než Danuše Rudová. Tak si tady podíváme na inventuru jeho slibů. Ceny energií vyřeším na úrovni Evropské unie. Vždycky já řeknu to první, to je to tvrzení, a potom, jaký je reálný stav. Máme nejvyšší růst cen energii z celé Evropské unie a nejvyšší ceny přes uh, přeskupní sílu, přes přepočet přes kupní sílu. Zajistil jsem konec závislosti na ruském plynu. Nesmysl, odebíráme 60 ruského plynu a ani to nejde udělat, protože vy to nejste schopni odlišit. Stát do toho nemůže zasahovat, co v těch trubkách je. Vyřešil jsem závislost na ruské ropě, proudí k nám více ruské ropy než za vlády Hnutí Ano, je to nejvíc od roku 2010. Spustím program, který zlevní dálkové teplo, program zatím spuštěn není. Připravím státní energetickou koncepci, úplně v ní zapomněl na roky 2025 až 2035, je to nějaká vzdálená budoucnost. Rozhýbáme investice. Cizí investoři míří jinam, naši naopak odchází z České republiky. No a když už jsme u ministra Sikely, tak jsem vlastně aktuálně 27.6. E narazil na x na komentář Mirka Topolánka, bývalého premiéra. Je jasné, že případné povýšení ministra Sikly na eurokomisaře pro gender a lidská práva přichází ve chvíli, kdy mu doslova hoří uprdele, tak to tam je, koudel. Nezvládnutý rezort, nenávist k podnikatelům, pohrdání tradiční energetikou a arogance s Bohem Joško. Tak to neříká opoziční politik, ale velký zastánce této vlády a bývalý premiér a předseda ODS. A my jdeme na ochranu spotřebitele. A teď slibované změny od 1. července. Tak, ta první je celkem nepříjemná a to je to, že Penzisté, kteří, si, a kteří jsou už důchodu, pobírají důchod a přitom si zároveň spořili penzijní připojištění nebo penzijní doplňkové spoření, tak už nebudou dostávat státní příspěvek. To je za mě ta skandální záležitost, která, jak vidíte, je vlastně retroaktivní, protože naběhla od 1. července i pro stávající smlouvy, ne pro nové, pro stávající. Takže tohle to my jsme dali k ústavnímu soudu, to se vám tady říkal. Je to dokonce až tak neuvěřitelné, že některé komerční penzijní společnosti na to reagovaly tak, že vlastně za určitých podmínek těm lidem ten státní příspěvek oni nahradí vlastně, že jim to vyplatí sami. Ne stát, ale oni. Například tady mám tiskovou zprávu Komerční banky penzijní společnosti, která Vyplatí tu věrnostní odměnu až ve výši 230 korun měsíčně, za ně, ale musí být splněno několik podmínek. Peníze vyplatíme každému klientovi, kterému byl přiznán 100 důchod, jasně. Na penzijním účtu má naspořeno alespoň 500 tisíc korun, to je docela ale teda jakoby omezující podmínka. Z účtu zatím není vyplacena dávka a dál si spoří alespoň 300 korun měsíčně. Jo, tak je to docela striktní otázka, je, kolik těch seniorů to splní, ale jak vidíte, i komerční subjekty vlastně nahrazují ten stát, protože jinak by hrozilo, že si všichni zruší ty účty, zejména ty, kteří tam jsou déle než pět let, protože kdyby to bylo kratší dobu než pět let, tak by přišli o ten státní příspěvek za ty předchozí roky, to jsem vám řekl, že tam ti klienti jsou zamčeni. Takže to je penzíko pro důchodce. A zásadní negativní změna od prvního sedmí. Jinak samozřejmě je tam změna základní i obecně pro všechny, kdy se zvyšuje ta hranice, od kdy je vám přiznán ten státní příspěvek. Do, do posud to bylo 300 korun a začalo to 90 korunou, teď je to 500 korun a začíná to stovkou. Takže vlastně se zvyšuje motivace, aby lidé více spořili, více si odkládali. Ten, kdo bude mít 300, 400 korun, tak už nově bude dostávat nulu. Nedostane nic, tady k tomu máte článek ze seznam zpráv. Tak, na to navazuje to, že vlastně od prvního je součástí těch reform v úvozovkách je vznik takzvaného DIPu, což je dlouhodobý investiční produkt, jako další noha, kam si jakoby možnost, varianta, kde si lidé mohou odkládat. Já jsem předtím varoval, protože si myslím, že to pro lidi není výhodné. No a našel jsem varování České národní banky pro retailové investory ohledně nákladů a poplatků v souvislosti s investováním právě do dipu, protože je potřeba, aby t ne všichni zřejmě informují o těch nákladech. To jsou ty poplatky, o kterých, o kterých já jsem hovořil, protože ty tam nejsou zastropovány. Takže by... Poskytovatelé investičních služeb e, e, mají zákonnou povinnost poskytovat svým zákazníkům úplně přesné informace o nákladech a poplatcích souvisejících s investičními produkty. No a teď je tady v tomhle tom odkaze a v tomhle tom článku e, na, če, na webu České národní banky máte vymenované. Tak se podívejte jenom, kolik těch poplatků teoreticky existuje. Jo? Vstupní, výstupní poplatky, poplatky za převod, transakční poplatky, poplatky za měnové konverze, průběžné poplatky, výkonnostní poplatky. Poplatky za vedení účtu, poplatky za finanční poradenství, poplatky za zprávu portfolia. E, takže podívejte se na to, e, zase odkaz najdete pod videem. Jo? Takže varování k obezřetnosti i ze strany České národní banky. Poslední věc, která začala e, od 1. července, a to je milostivý podzim, což je, to navazuje na milostivé léto. Znovu zopakuju. Týká se to toho, že vy zaplatíte jistinu a bude vám odpuštěno to příslušenství kolem. Tentokrát, proto je to milostivý podzim, předtím to bylo milostivé léto. Milostivé léto se týkalo případu, kdy ty exekuce vymáhal soudní exekutor. Milostivý podzim se týká případu, kdy jsou to správní nebo daňové exekuce. Správní nebo daňové. A tenhle milostivý podzim se týká zdravotních pojišťoven z 99% VZP. Takže jestli máte nějaký dluh u VZP, kde ale běží exekuce, která započala před koncem loňského roku, tak se o to zajímejte, přihlašte se, zaplaťte jistinu, bude vám odpuštěno příslušenství. Bude to fungovat a platit do 30. listopadu. Tak a my jdeme na politickou hyperkorektnost. této rubrice mám tentokrát pro vás takové zelené strašení neboli reakce na to zelené šílenství. Vy víte, že i v té politické hyperkorektnosti se občas věnuju tématům jako Green Deal, environmentální politika a tak dále. No a tady, tady jsem narazil na takovou zajímavou věc, kde to zelené strašení se postupně rozpadá jako domeček z karet. Tak, Tady je článek původně z ČT24, jo? oba dva jsou ty články. Ten původní je z června roku 2021. Golfský proud výrazně zpomalil. Ke kolapsu může dojít během desítek let, ukazuje studie. Jo? teď to se všichni vyděsili a zase začali dělat různé jakoby věci, různá rozhodnutí, tak jak s tím Green Dealem. Teď aktuálně 25. duben 2024. Golovský proud je velmi stabilní. Jeho kolaps není pravděpodobný, říká nový výzkum. A myslím si, že v zásadě takhle je to ze vším. Jo, takhle je to ze vším. Já tím neutočím na ty vědce. Já tím útočím na to, že se tady vytváří tlak. Takový společenský, že ten nějaký narrativ. A ten vlastně tlačí na ty vědce často že když mají jiný názor, tak se vlastně ho bojí zveřejnit. Tady tohle je taková jakoby výjimka, jo? protože tohle se týká, jednou je to zelené šílenství, druhé jsou to věci týkající se já a podobně. Jo? Takže občas ti vědci, že jich je, je, jich mi líto, protože pak, když oni vlastně nepotvrdí to, co se jedete ten narativ, tak můžou třeba přijít, přijít o nějaké granty a podobně. Tady to tak nenastalo, ale vidíte, že během tří let úplně odlišný závěr z té studie. E, takže je potřeba na to zelené strašení se dívat i z tohle úhlu pohledu. Tak a my jdeme na dvojí metr. Mám tu pro vás krásný dvojí metr ve vztahu k minulosti. Je to vlastně opakující se věc, kdy minulost před rokem 89 u někoho řešíme, já jsem tady dával ty příklady, třeba Andrej Babiš, soustavně posledních deset let se tady neděje nic jiného. A u někoho nikoliv, jako třeba Petr Pavel, že si to odpracoval a podobně. Jo? Eh, nesouhlasím s tím, je, je to doslova prezidentský dvojí metr, kde u jednoho to bagatelizuju, u druhého to jakoby násobím, u jednoho tu eh, jakoby přezdívku jeho eh, používám místo Babiš Bureš, ale místo Petr Pavel je tam Petr Pávek. To když náhodou člověk napíše Pávek, agent Pávek, tak se můžou všichni zbláznit. No, a teďka dosáhl ten rozměr dvojího metru jako gigantických, gigantické velikosti. Protože vlastně teď už se i dvojím metrem díváme na lidi, kteří nejsou v politice. Teďka narážím na návrh Andreje Babiše, aby byl vyznamenán in memoriam Milan Kundera. Což jsme řešili minulý týden v poslanecké sněmovně a to na řád Bílého lva. Jenom připomenu, že Milan Kundera zemřel loni v červenci v Paříži ve věku 94 let a už v roce 1995 byl oceněn medailí zásluhy za zásluhy prvního stupně až do e, smrti e, žil v exilu ve Francii. Tak. A, a co se stalo? Opět zase e, řešení toho, co dělal v minulosti, e, že tam v roce někdy 1950 udal agenta chodce Miroslava Dvořáčka, komunistická policie si na něj, Počíhala přímo na koleji, kde bydlel u své kamarádky, a tak dále. Spisovatel důrazně popřel tvrzení hist historiků, že to takhle eh, proběhlo. A my budeme v roce 2024 zase u někoho tohle to řešit. Takže prezident Petr Pavel, prezident volený, politik, placený z peněz daňových poplatníků, ten si to odpracoval. Milan Kundera, nejznámější spisovatel, posledních 50 let, který vlastně zvyšoval renomé České republiky, tak ten si to pravděpodobně neodpracoval. Jo, to je, to je A ta, tam v tomhle se budeme jako pyhňat do nejmenších detailů u 70 let staré, 74 let staré záležitosti. Neuvěřitelné. Takže výsledkem toho bylo, že Milan Kundera neprošel, neprošel v tom podvýboru pro přípravu návrhu na propůjčení nebo udělení státních vyznamenání. Neprošel. Protože poslanec Žáček, historik, tam proti němu bojoval a jak si asi přesvědčil svoje koaliční poslance. Takže vznikla kolem toho taková rozepře v poslanecké sněmovně a nakonec musím Fedově říct, že nakonec ale poslanská sněmovna doporučila. Pro bylo 126, a i z ODS, odkud je, Pavel Žáček, bylo 13 pro, jeden proti, to byl on, 15 se zdrželo. To znamená, že vlastně dohromady byly dva proti. Jo, to byl on a potom kolega Heller z KDU ČSL. Takže tam byl, tuším, to kvórum bylo 85, on získal 126, to znamená o 41 hlasů více takže spousta koaličních poslanců nakonec pro něj hlasovala. Jo. Ale pro mě je to úplně neuvěřitelný, neuvěřitelný moralizování e, a e, jaksi zapředávání a kádrování do, e, zapředávání do minulosti a kádrování, jak říkám, u někoho, ano, důkladně. A říkám, ani to není politik, je to Milan Kundera, nemůže se bránit, zemřel, spisovatel. A u někoho to jako necháme být. Nebo řekneme 35 let po revoluci, kdo by to řešil. Tady máte tabulku toho, jak jednotliví poslanci hlasovali. Druhý dvojí metr se týká toho, a vlastně to navazuje na vznik té vyšetřovací e, sněmovní komise k té střelbě na Filozofické fakultě. Jak se vlastně staví politici k činnosti policie? Takže, když je to teď a je to v pořádku, tak politici nemají spochybňovat činnost policie a ve všem jim mají důvěřovat to, co oni říkají. Já jsem v tom prvním v tom prvním okruhu jsem přece řekl, že i policie se přiznala vlastně, že lhala. Zatímco ale, když to bylo v minulém volebním období, tak bylo naprosto běžné spochybňovat činnost policie právě například u vyšetřování úhynu ryb na řece Bečvě. Takže tam jako se to spochybňovalo. mohlo. Teďka ale ne. No a já jsem tady narazil na takový tweet Martina Dvořáka, ministra této vlády, který se právě nad tím zamyslel. a já vám to přečtu celé a navnímejte ten dvojí metr. Tragédie, jakou jsme zažili na Filozofické fakultě krátce před loňskými Vánocemi, obvykle postiženou zemi sjednotí a semkne v přesvědčení, že se to s tou hrůzou můžeme nejlépe vyrovnat společně. Vzájemnou solidaritou a podporou. To se stalo. To se stalo. My jsme ani nepípli, my jsme se na rozdíl od vládních politiků nefotili, jak někde pokládáme kytičky a zapalujeme svíčky. Jo, takže nerozumím, na co naráží a jdeme dál. Je mi strašně smutno, když dnes vidím, jak se z té, z té tragédie u nás namísto toho stává arena pro politický boj a hon na ty, kdo v té zcela bezprecedentní události museli reagovat a konat. Ne, normálně prostě je to vyšetřování. Kdyby byl Martin Dvořák v opozici, tak je první, kdo chce šetřit ten průběh. Jak říkám, znovu tady připomínám to, co se dělo kolem té bečvy. Jo? A, ale když, je to, když on je minister, tak máme se všichni sjednotit a nikdo ani nepípnout. Nemám nejmenší pochybnost o tom, že všichni v té chvíli dělali to nejlepší, čeho byli schopni. Nemám nejmenší Tak ukazuje se, že moc ne. Teďka nemluvím o tom zákroku potom. Teď jde o ten proces, který byl před tou samotnou střelbou, jestli to bylo ne, jestli to nebylo podceněné. Sna snaha je za to dnes pranířovat a trestat, je tou nejhorší reakcí, jakou jsem si uměl představit. A bohužel se stává realitou v přímém přenosu. Veřejnost a především pozůstalí mají plné právo na podrobné informace o té události, aby mohli najít klid a smíření. No, a oni tu informaci eh, nedostávají a nedostali. Jo, když se podíváte i na vyjádření pozůstalých. Je, z, z, jako Zaujala mě tam ta věta, že bychom se měli sjednotit a semknout, tak tam já kromě té bečvy ještě připomenu COVID. Měli jste pocit, že tehdejší opozice dělala něco pro to, aby jsme se semkli? Ne, nedělala. Až dokonce je samotní jejich hejtmani tenkrát museli upozornit ve sněmovně, že když neodlasují. Ne, Něco tak v té chvíli ty samotné kraje to budou mít velmi těžké přiřízení covidu. Takže, takže když jsou oni v opozici, tak osemknutí není ani slovo. Když jsou v koalici, tak samozřejmě jim nevoní, když my jako opozice něco kritizujeme. Kritizovat policejní nějaký zákrok je. V, pol, v demokracii parlamentí naprosto běžné. Jo? Něco jiného je, kdyby se to dělo od prvního dne, ale to se nedělo. Ale teďka. Po těch několika měsících už je to v pořádku. Proto říkám znovu: zpátky jsem u toho. Jsem rád, že vznikla ta vyšetřovací sněmovní komise a minister Dvořák si myslím, že v tom let krásně naplnil ten dvojí metr. Tak a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Tentokrát, abych zase zůstal v tom tématu a neskákal nikam jinam tak jsem vybral ty zajímavé komentáře nebo informace, které souvisí s evropskou agendou, s evropskými tématy, jo, když máme těsně po těch volbách do Evropského parlamentu. Tak a mám tady pro vás dva takové kousky. Jeden se týká migrace a druhý Green Dealu. Bývalý pirátský europoslanec Mikuláš Pexa spochybňuje problém s migrací. Jo? Tak tady vidíte, on byl eh, On někde vystoupil v médiích a vlastně tam sdělil, že 400 000 migrantů ročně je spíš psychologický problém než jako reálný problém. Jo? Teďka, po volbách. Když se podíváme, co Piráti měli, Piráti a starostové měli v, v programu předtím, ještě asi v tom případě do poslanecké sněmovny, protože pak už kandidovali samostatně. Kvóty odmítáme v Evropské unii, prosazujeme ochranu vnějších hranic a prevenci nelegální migrace. Zároveň klamen důraz na rozdíl mezi ekonomickou migrací a legální migrací. Takže vždycky před volbami téma migrace bereme vážně, je titulek, ale když už ten bývalý europoslanec Pexa neuspěl, tak vlastně řekl, že 400 tisíc migrantů je spíš psychologický problém nikoli problém jako reální s migranty. Takže to vlastně relativizoval. Druhé, te, druhá věc, co mě zaujala, komentář Martina Rozumka. Martin Rozumek je ředitel občanského združení Organizace pro pomoc uprchlíků. A ten se jal komentovat to, že pršelo a minulý týden a že byla průtrž mračen. Což se zřejmě Dříve nestávalo a je to důkaz toho, že ten Green Deal je potřeba držet. Tak, Martin Rozumek. Brutální déšť a jistě škody nejen v Praze. Rád bych poděkoval v úvozovkách všem těm tykačům proti Green Dealu, bojujícím tragédům, různým motoristům sobě, že lámou rekordy v emisích a oteplování planety a hlavně našim dětem zajišťují budoucnost plnou extrému. Takže zřejmě nikdy předtím, průtrž mračen nebyla, ta je teprve nyní a určitě za to mohou lidé a proto je potřeba, aby ten Green Deal prostě byl ještě tvrdší, než má být navzdory tomu, jak dopadly ty volby, navzdory tomu, co k tomu řekli lidé a je to politické rozhodnutí. Takže tolik Martin Rozumek a jeho vztah k dešti a k počasí. No a než se rozloučím, tak mám tady zase takovou takový vtípek a libůstku, práva lidé a roboti. Tady vidíte takový dialog mezi robotem a člověkem. Robot říká, mám stejná práva jako ty. A ten člověk, ten pán odpovídá, jsi je robot, nemá žádná práva. A ten robot říká, vždyť říkám přesně jako ty. Tak s touhle nadsázkou, doufám, která se doufám do budoucna nenaplní, se s vámi Loučím v prvním vlastně prázdninovém dílu a těším se na vás opět příští týden.